Dominik Marie Doze, krátký životopis svatého Norberta. Předmůva. Svatý Norbert z Xanten 1080 až 1134 žil ve svaté říši římské národa německého na přelomu dávného 12. století v období feudalismu a křížových výprav. Kolem roku 1120 založil ve Francii premonstrátský řád, který po téměř 900 letech existence stále žije a dodnes se šíří. Když otevřeme akta této výjimečné osobnosti, která byla světlem své doby, musíme si poctivě položit otázku, zda jsme ještě schopni sepsat jeho životopis. Když projdeme cestu 850 let trvající synovské úcty a různého vývoje řeholní rodiny, kterou založil. Původní charisma zakladatele a jeho původní intuice jsou jistě stále živé, vezmeme-li v úvahu současnou vitalitu norbertinského řádu. Každý však ví, že postupem času se život zakladatele přikrášluje, přepisuje, přidává se mu symbolický význam. Každá generace vyzdvihuje určitý aspekt jeho povahy, určitou událost z jeho života a prvotní portrét se mění podle představivosti, náboženského citu a momentální potřeby. Tyto změny se často zjevně promítají v ikonografii. Jak si například vysvětlit, že svatý Norbert byl od 13. do 16. století zobrazován s žaltářem v ruce jako muž božího slova, ale od 17. století se objevuje s monstrancí v ruce jako obránce Eucharistie. Svatý Norbert má dnes své syny a dcery po celém světě, ve frankofoních a některých evropských zemích se podle jména prvního řádového domu nazývají premonstráti, na jiných kontinentech norbertíni. Každý z nich zná a miluje Norberta jako otce rodiny. Ale o jakého Norberta se jedná? Zeptejte se bratra premonstráta z Kalifornie nebo Austrálie na cestě do školy, kde každý rok učí, jiného bratra z Indie, když vychází ze své ošetřovny dalšího pak při pastorační práci v Normandii, v Bavorsku či Jižní Africe a nabídnou vám různé Norberty nebo při nejmenším portrét se stejnými oprysy, ale značně odlišnými odstíny. Mohli bychom si říci, že na těchto variantách nesejde, když povolání, které se ozvalo v Norbertově srdci před osmi stoletími, stále zaznívá v srdcích lidí 21. století. To je pravda, a přece práce historika spočívá ve zkoumání toho, co mohou dobová svědectví, fakta a texty říci o osobnosti, která přece dříve než v naší době patřila době své. Než stručně představíme prameny tohoto životopisu, musíme si připomenout dvě obtíže, s nimiž se životopisec svatého Norberta setkává. První se týká jeho mlčení. Paradoxního mlčení, jelikož Norbert byl skutečně velkým kazatelem. Svatý Bernard, jeho současník a přítel, který se ve věci vyznal, píše v roce 1124 Geofrojovi z Charter. Ptáš se mě, jestli měl pan Norbert v úmyslu putovat do Jeruzaléma? Netuším, ale měl jsem tu čest ho před několika dny vidět a načerbal jsem dositosti z nebeské slámky, chci říci z jeho rtů. Když víme, že výraz nebeská slámka, fistula celestis, označoval zlatou trubičku, která se používala k přijímání skalicha, Můžeme si udělat obrázek o tom, jakou měl Bernard úctu k bohatství a výmluvnosti Norbertových promluv, které ostatně oslavovali všichni jeho současníci. Přitom však tento neúnavný kazatel nezanechal ani řádku. Máme stovky promluv svatého Bernarda s úctou přepsaných jeho bratry, avšak všechny Norbertovy promluvy se ztratily. Jakkoliv to byl úspěšný zakladatel řádu, nenapsal Norbert svým bratřím řeholi, konstituci ani žádnou exhortaci. Dochoval se jediný dopis z jeho ruky, jehož autenticita je mnohdy spochybňována, ale nedozvídáme se z něj nic zásadního ani originálního o jeho autorovi. Toto mlčení není jediným případem v historii řeholního života. Sto let po svatém Norbertovi nezanechal svatý Dominik, dokonce zakladatel bratří kazatelů, ani jednu promluvu. Poslední, co bychom si dokázali představit, je němá postava kazatele. Tváří v tvář tomuto mlčení je jistě třeba obrátit se ke světcovu dílu, abychom se pokusili odkryt v činech jeho psychologii charakter ideály. Když chybí slova, necháme promluvit jeho skutky. Jenže zde se objevuje druhá potíž. Výjimečný význam Norberta, který zjevně velmi oslovoval své současníky, není dán nějakým úspěšným postupem, pěkně vykreslenou vzestupnou tendencí, nebo dílem završeným s nekonečnou trpělivostí a spoustou myšlenek. Ne, Norbertu v život se spíš podobá teprve rozpracované symfonii. Skladatel začne stránku, pak ji zanechá a začne další. Jsou to stále táž témata, stejné akcenty a dokonce stejné harmonie, ale žádný takt není dokončen. Zde máme Norbertu v život na několika porušených linkách. První pohyb. Skvělé mládí mladého německého pána náhle zasaženého konverzí k Bohu. Druhý pohyb. Dlouhá cesta chudého mystického poutníka kazatele. To už je druhý Norbert, ale tuto zkušenost naráz zastaví biskup, který ho usadí v lese u Laonu. To je třetí pohyb, který nám ukazuje zakladatele komunity, jež podporuje společný řeholní život v chudobě a modlitbě pro klérus své doby. Zvykli jsme si na tohoto třetího Norberta, zakladatele řady klášterů. Ten je náhle zastaven ve svém Elánu nečekaným zvolením za biskupa kterého vyslalo až k hranicím Německé říše. Čtvrtý pohyb. Naše osobnost je nyní arcibiskupem, kancléřem, důvěrníkem císaře, který má slovo ve všech velkých záležitostech západu. Potom se linie ještě jednou zlomí. Poslední Norbert je v 54 letech předčasně skolen malárií, kterou se nakazil v Itálii. Když orchestr dohrál poslední noty této skvělé partitury, čtenář za okamžik posoudí její účinky plné volání a modliteb, poutí a zázraků, bouří a vražd papežů a císařů, budeme se ptát na téma díla. Je to příběh pána, poutníka, měcha nebo biskupa? Těžko říci. Naše zdroje jsou ostatně často rozpačité. Mají zakrýt asketické výstřelky bláznivého božího poutníka? Jak mluvit o tomto obhájci komunitního života, který není nikdy ve svém klášteře, co říci o arcibiskupovi, jehož úspěchy jsou významné všude, kromě jeho diecéze. Přesto se však současná pojednání vyznačují nezadržitelným obdivem. Norbert je fascinující a okouzlující světec. Hlavní zdroj pro poznání svatého Norberta jsou jeho dvě víté životy, napsané světcovými současníky. Jeden životopis, Vita B., je tak říkajíc francouzskou verzi jeho života – byl napsán pravděpodobně kolem roku 1150 v Premontré mateřském domě Norbertem založeného řádu. Obsahuje podrobný popis světcova života opatřený četnými teologickými a duchovními komentáři. Jeho autor je vzdělaný muž s velkým obdivem k božímu plánu s Norbertem, něco jako evangelista Jan tohoto příběhu. Tato verze byla pramenem kultu svatého Norberta až do minulého století. Víta A, objevená teprve roku 1856 v Královské knihovně v Berlíně, v premonstrátském rukopisu od svatého Petra v Braniborsku, je spíše německou verzí vytvořenou pravděpodobně v Magdeburgu, v městě, kde byl Norbert na sklonku svého života arcibiskupem. Je podstatně kratší, méně literární a reflexivní než předchozí, jakýsi evangelista Marek příběhu. Oba životy se ostatně dosti shodují. Autor Vita A, označené A, protože její editor v minulém století ji považoval za starší než druhou, znal buď Vita B, nebo prameny, které sloužily k jejímu zpracování. Oba životopisy, až na několik detailů, popisují téhož Norberta. Pokud chceme používat tyto dva texty, musíme pochopitelně vzít v potaz určité předpoklady. Životopis středověkého světce Hagiografie se musí řídit určitými pravidly kánony psaní. Ve středověkých víte se nevyhnutelně vyskytují stejná témata. Zápas světce s démony, jeho výjimečné přátelství se zvířaty, neustálá touha pomůčednictví a další rysy. To neznamená, že by si takový starý životopisec vymýšlel, spíš zdůrazňuje jen rysy, které jeho čtenáře bezprostředně přesvědčí o svatosti osobnosti, o níž je řeč. Na duchovní rovině má pisatel takové víta zvláště dosvědčit – že jeho osobnosti je následovník Krista v jeho chudobě, kázání, utrpení. Velké starověké vzory ze čtvrtého století Atanášův život svatého Antonína nebo život svatého Martina od Sulpicia Severa proklestili tuto cestu. Norbertovi životopisci si od nich stejně jako ostatní leco spůjčují. Světec je druhý Kristus, alter Christus. Protože křesťanství je nekonečné opakování téhož tajemství v tělení. Je to událost bez konce, jak říká Alan Burrow v názvu krásné knihy věnované středověké hagiografii. Ostatně taková vita je kazatelským prostředkem. Jde o to vzbudit ve čtenáři křesťanské city, nechat ho obdivovat způsob, jakým Bůh vede život člověka a jak ti nejlepší dokáží odpovědět na boží záměr. Je to tedy dílo zaměřené, určené k tomu, aby kolovalo jako povzbuzující poselství, dokonce aby získávalo následovníky. To platí zvlášť, když se jedná o život zakladatele řádu. Víta má představit řád, oslavit jeho počátky, pomáhat jeho rozvoji. Tak píší naši životopisci, tak píše například Tomáš z Celana o svaté Kláře nebo Jordán Saský o svatém Dominiku. I když jsou však Norbertovi víté, plné obdivu, jeví se jako rozumné, napsané inteligentními a poctivými řeholníky. Dokonce přiznávají i některé kroky na Norbertově cestě, které by příliš oddaný životopisec zakryl. To je dobrá záruka spolehlivosti. Vita B i Vita A vypovídají o světci, který je v první řadě člověkem. K poznání Norberta výrazně přispívají prameny. Především poznámky zaslané premonstráckými bratry z Kapenbergu do opatství Premontré. Obsahují zajímavá pojednání o Norbertovi, o Gottfriedovi, blízkém druhovi Norberta, ale hojnost zázraku je na pár stránkách taková, že je tyto poznámky třeba brát s rezervou. Dále milé vyprávění mnicha Hermana z Turné o zázracích Pany Marie Laonské. Toto starobylé svědectví napsané roku 1151 je cenné, protože Hermann znal dobře Norberta i biskupa Bartolomě z Laonu, který hraje ve světcově příběhu hlavní roli. Četba Hermana pomáhá pochopit prvotní rozvoj řádu. V magdeburském období mohou být zvíté porovnávány jiné zdroje. Například kronika kláštera Gottes premonstrátské fundace, kterou Norbert založil v Sasku. Nebo víte jiného německého biskupa Norbertova přítele svatého Otona z Bamberku. Norbertovu osobu a činnost zmiňuje pochopitelně značné množství dopisů a oficiálních dokumentů. V tomto feudálním období bylo zvykem nechávat potvrdit papežem a jeho legáty, biskupy a vláci všechna zeholní založení, co se týče jejich časných majetků a jejich právní existence. Podpisy takových potvrzujících akt tedy často umožňují s jistotou vytyčit aktivity či putování svědce pod konvenčními formulacemi těchto právních textů často vycházejí na světlo jiné, osobnější informace. Konečně jsou to velká řízení, kterým se Norbert na sklonku svého života věnoval, jeho vztahy s význačnými osobnostmi jeho doby, množství jeho učedníků, kteří se sami stali opaty nebo biskupy, díky nimž vystupuje v dobových souvislostech. Na základě těchto dokumentů bychom mohli i bez bezvíté načrtnout v celkový portrét. U těchto nepřímých svědectví je samozřejmě třeba rozlišovat, ale jejich prolínání zvíté je povzbudivé. Ukazují Norbertovu postavu v podobném světle. Temperamentní muž, planoucí láskou k Bohu a zapálný pro pravdu. Je třeba dokázat využít všech prostředků a naslouchat i Norbertovým protivníkům. Zdoropapež Anaklet, mu roku 1130 píše – Žasnu, že tě císař Lotar, tak zbožný vladař, nechává štěkat jako drzého psa proti mé papežské moci. Je pravda, že Norbert proti uzurpátorovi jak mohl bojoval. Zdoropapež, který se ostatně z Norbertových ran nevzpamatuje, je pro nás cenným světkem. Nejproslulejší z našich světků je však svatý Bernard. Ačkoliv mohl mít s Norbertem spory, v závěru tohoto životopisu uvidíme jejich ukázku, nepřestal Bernard zakladatele Premontre nikdy milovat a ctít. Když se opata z v jednom dopise jednoho z jeho dopisovatelů Bruno z Altény ptá na duchovní otázky, Bernard mu odpoví. Bude lepší, když se zeptáš Norberta. Tento muž umí mnohem lépe odhalit božská tajemství, protože je, jak dobře víme, blíž Bohu než my. Vezměme tato poslední Bernardova slova jako pozvání zabývat se životem tohoto muže blízkého Bohu, člověka své doby, jimž byl, a do důsledku reprezentujícího to, co Gustav Kohen nazval Velké světlo středověku. Je, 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 je.